Zdravím všechny hráče a hráčky OMSI 2 u dalšího videjka. Je tady opět Marvy a společně s ním Edonovej Man, jak jsem vám posledně slíbil na Středočesku. Není to naposledy, co se s ním vidíme. Od posledka, co se změnilo, tak jsem koukal na Steamu, vyšel na to update 1.01. Co jsem tak pročítal changelog, tak jsem byl docela potěšený, protože tam byl docela dost kladený důraz na optimalizaci. Byly zmenšené textury, ještě se něco změnilo, co se týče mapování potahů u sedaček, to jsem tak nějak pochopil. A ještě byla oprava u stěračů, že v původním videu to možná bylo vidět, já jsem si toho třeba nevšiml, že ty stěrače byly načasované tak, že stírali sami přes sebe. Tak to už je naštěstí opravený. Takže doufám, že teďka už ten Man nám na téhle mapce pojede mnohem plynulej, tak doufám, že se dnešní videjko bude líbit. Pokud ano, určitě nezapomeňte na like, na odběr se zvonečkem a taky koukněte do popisku videa, kde můžete najít omsirepainty.cz stránku s dostupnými repainty ke stažení zdarma do OMSI 2. Pojďme to dále neprotahovat, pustíme se do dnešního videjka. Posledně jsem nám do videjka vzal takový docela, jak to říct, depresivní počasí, podzimní, byl tam prostě déšť, mlha, no prostě nebylo to nic moc hezkého, ale tenhle víkend prostě v neděli máme naprosto tady na Jižní Moravě nádherně, udělalo se skoro letní počasí, prostě nádhera, a tak jsem přišel z procházky a jsem prostě z toho takový docela nadšený, tak jsem si řekl, že to stejný se pokusím přenést do OMSI 2. Vzal jsem si tady dneska německou fiktivní mapu, doufám, že to říkám dobře, mapu Steinkirchen verze 2. Ještě jsem ji zatím nikdy netočil, ale konečně jsem se k ní tak nějak prokousal, je vážně pěkná, doufám, že se vám bude dneska líbit. Pojedeme linku číslo 12, ale nepojedeme ji v celý délce, to by bylo moc dlouhý na videjko, hlavně bychom se docela zadrbali na serpentínech, který ze začátku tahle linka má. Takže to jsem přeskočil a skočil jsem až sem na Parten Bahnhof a jedeme do Wierdenkirchplatz. To jsou jazykolami ty názvy, no radši si zase zvolím nějakou českou mapu, tohle se tak debilně vyslovuje. A jak už asi všichni tušíte, máme tady autobus MAN Intercity LE. Máme tady jednu z dalších verzí, který tenhle ten addon má, opět je to ta víc příměstská verze než městská, vepředu jednokřídlí, vzadu dvojkřídlí dveře a oboje dvoje jsou výklopný. Já už ho mám nastartovaný, nastavený panely i hlášení, takže my se jdem pustit do jízdy. Jak vidíte, máme teplotu 21 stupňů, odjezd tady máme za 3 minutky, hlášení nastavený máme. Není tady asi moc co ukazovat, nic se tady nezměnilo, můžeme vám ukázat jízdní řád. Začínat jsme měli ve Vermuncí Bergenbahn. Když vám tam ukážu screen, tak je to nějaký lyžařský středisko, je tam začátek lanovky a právě z toho střediska sjíždíte hrozně moc serpentínama dolů a to se mi úplně nechtělo jet, jo, fakt se mi nechtělo tady tuhle tu strastiplnou cestu absolvovat, takže jsem skočil až semka, jo. Tak, máme teda auto, takže jako podsvícení, takže palubovku ve dne podsvícenou nemáme, ale zvenku obrysovky to všechno svítí. Mám tady dneska opět Omni Navigation, opravdu tenhle ten addon jsem si za posledního půl roku docela dost oblíbil, protože je fakt příjemný. Nemáte tady nikde ty otravný prostě cedule na každém rohu a když prostě jedete jako že to, tak stejně nevíte kam máte přesně jet a číst si to je takový zdlouhavý, tak tohle z toho mě přijde prostě takový docela šikový. A pokud jezdíte nějaký kvalitnější nebo známější mapky, tak tenhle ten addon na něm prostě funguje. S těmi českými bývá občas problém, ne všechny, ale v podstatě většinu z nich se tak nějak dá zajet. A většinou na těch českých tu navigaci paradoxně potřebujete. Co se týče tohle z toho manu, tak se ještě můžeme podívat do interiéru. Máme tady opět madla, máme tady úložný prostor a máme tady sedačky. Co oproti minule, tak nám tady zmizely ty prostě prapodivný výklopný průduchy nebo okna prostě uprostředka té výplně jo, toho skla. Tak to tady už nemáme, už máme jenom pouze klimatizaci, ale oproti minulu, jestli se nepletu, tak nám přibyl zase jako na konci tady tenhle ten pahrbek, nebo já nevím, co to je. A to má být nějaká elektrifikace, hybridizace tady tohle z toho manu. Snažil jsem se to najít na oficiálních stránkách mana, ale nejsem z toho moc chytrý, tak je to ještě nějaká podverze, nebo má být efektivnější, nebo ekologičtější, nebo tak něco. Nevím. Možná mi to mile rád někdo vysvětlí v komentářích. Tak, slyším odjíždět vlak. Někde poblíž. Jsme totiž na nádraží. Ale
nikde ho zatím nevidím. Tak možná ho potkáme cestou, my se kolem té trati tak různě budeme motat. A hele, asi něco jede. Nákladní vlak, no vidíte to. Musím opravdu říct, že tahle mapka je fakt pěkně udělaná. Teďka ještě navíc v tom podzimu tak krásně do oranžová, takže je to takový barevný, hravý a docela se na to dneska těší. Tak jo, pojďme na to. Tak, zahrazený máme, odbrzděný taky, takže pojedem. Já jen doufám, že mám nastavený panely správně, a to včetně hlášení, a taky doufám, že s náma někdo pojedeme. Jedeme kolem 3 hodiny odpoledne, ve čtvrtek myslím, takže by to mohlo být. Haló. Tak, počkáme přesně na odjezd a pošupajdíme. Tak, tady se válí nějaký značky po zemi. Nevím, co to má znamenat, jestli je to chybka, nebo to tak v reálu tam jako autor takhle zamýšlel. Tak, ze začátku tady ještě máme úsek dlažebních kostek. Nächste Haltestelle, Parthenen, Hauptstraße. Ale potom, až se dostaneme za pár vesniček, hele, tady kolega, tak ho pozdravíme, tak po většinu cesty tady jsou docela hezký okresky, na kterých se těším, že pojedeme trošku víc, aspoň nějakých třeba 70, oproti Středočesku, kde jsme se neustále motali kolem 30-40 km. Jinak koukám, že mě tam svítí už kontrolka, co se týče stavu paliva, kolik máme, 49, tak to nevím, proč mi svítí palivo. Já nevím, jak to teďka odkliknu, to, co mě tam svítí na tom panelu. Někde se to asi odkliknout dá, ale nevím. Rozčiluje mě to, já nevidím tu rychlost. Já už ji vidím, dobrý. Já si tak tu palovku asi podsvítím. A je to lepší trošku. Tak, už jedeme moc. Musíme přibrzdit. Tady je docela nějaký hezký obchůdek. Jako fakt hezký nápaditý objekty tady jsou. Tak, tady máme stopku, takovou trošku náročnější křižovatku, musíme si dobře nadjet. A tam zrovna nevidím. Tady tam něco? Asi ne. Doufám, že se tady z té zatáčky nic nevyřítí. Tak, já jsem to na začátku neukázal, tak to ukážem si teďka. I vzadu máme ty výklopné dveře, tak já otevřu ty zadní dveře, i když nikdo nevystupuje. Jo, vystupuje. Vystupuje. Tak, můžeme ještě mrknout do toho interiéru. Tak, postupně si tady všichni hezky posedají. Tak, máme to bez výstrahy, tak to nám tady výpad během jízdy nebude. Co je další změna, jsou zrcátka. Pokud si pamatujete na video ze Středočeska, tak tam bylo jakoby jedno zrcadlo, tady je máme dělený, jak vlevo, tak i napravo. Jsou ty panely, teda jsou ty zrcátka dělený. Parthenen am Dorfteich. Tak, musím přibrzdit, tady se sjíždí do takový malý kapličky. Tady jen 30. Tak, jinak máme tady funkci start-stop, nebo já nevím, takového automatického chcípnutí motoru, když jste na zastávce. Tak. Ten model to má, ale mně se to moc nelíbí, takže jsem to si to vypnul, nechtěl jsem to mít. Je, co to tady za traktor? To vypadá na nějaký starší John Deere, co tady má prasklý okno. OK. Tak, ještě si chci vyzkoušet to, stáhnout tu roletu. Jo, funguje to pěkně. Dobře. Tak, jsme v čase, tak tady nebudeme zbytečně zdržovat, pojedem. To auto asi za námi stojí, tak čeká. Nemůže nás nějak obět, tak to taky nebudem chudáka trápit. Nächste Haltestelle, Kutenholz. Hele, kolega, co jede za linku? Nějakou special, je to moc dlouhý, to nepřečtu.
Jinak pro změnu dneska máme Void převodovku, posledně jsme měli ZF-ko. A tady máme 60, tak se to budeme snažit dodržet. A už překračujeme, Občas je takový napad, že si tím volantem zakrýváte tu ručičku, takže na ten tachometr fakt nevidíte, ale na ten displej vidíte fakt opravdu jako vždycky. Tak, tohle to písknutí takový nemoc opravný a lehce přeslechnutelný, tak doufám, že to není další error a že to je jenom to, že si chce někdo požádat. Jo, je to stopka, OK. Tak, kolega jede rovně, my musíme tady odbočit doleva. My jsme prostě taková ta typická česká venkovská linka, která prostě zajíždí do všech vesnic, do těch i co jsou trošku dál z té hlavní silnice. Takže my prostě budeme tady prostě furt odbočovat dneska tady z té hlavní. A budeme nejspíš brát všechny obrubníky, jo? OK. To si musím ještě pohlídat. Tady byla hezky vidět velká větrná elektrárna. Těla, to je fakt velká. Takže kolem ní ještě pojedeme po cestě zpátky a to si možná zrychlíme, protože nač prostě tady točit dvakrát tu stejnou cestu. Tak. Dobře, asi pojedeme trošku pomalejc u těch zatáček. Jinak mapku Steinkirchen můžu fakt doporučit, je tady pár linek, 12, 13, 14 a pak ještě nějaký speciální školní a další výletové linky, takže je tady docela velký výběr, jsou tady zajímavé lokace, jak jsem říkal, máte tady horské středisko, pak další je nějaký prostě místečko, co se týče z nějaký jako, nevím, jak to říct. Prostě je tam vodopád a je to tam taky jako, hezký, že to není úplně placka, že tam jako máte nějaký to převýšení a tak prostě. Tak, zkusíme dneska, po druhý už to teda nevzít. Musíme si nadat fakt hodně. Dobře, tak už se nám to povedlo. A kamže to jedeme? Další jazyk vám pro mě, Kutenhol. Ten Holz. Okay. Další kostky, tak musíme zpomalit. A to je jako hezký tady. Teď je to voda hezčí, jak se načetly tady ty stromy na tom kopci. Dobré, dobré. Taková obrovská smyčka tady. A jedem tady pro jednu babičku. Jak mají všude ty kola na těch zastávkách. Tak, nastupte, nastupte. Tak, super. No a teďka tu cestu zpátky na hlavní silnici asi hodíme zrychleně. Tak si to užijte. Tady budeme podjíždět trať. A budeme se blížit k dalšímu nádraží. Takže možná bude šance potkat nějaký další vlak. Ale fakt jako co si můžu vynachválit na téhle mapě, tak jsou ty silnice. Fakt se po nich jezdí skvěle. Máme říčku, tady je mostek, jo, železniční, pěkně. Ale no tak, to nemohlo být líp, abych nemusel takhle prudce dobrzdit.
Tak, tady mají čistě jenom přechod pro chodce a taky se závorama, jak normálně železniční. Přejezd. Tak, naše zastávka je tady. Taky to vypadá na nějaký větší terminál, že jsou zastávky i z druhé strany. A pěkný baráčky tady mají. To je fakt hezky spravený. Tak, ještě to auto pustíme. Jinak se nám zatím parádně daří držet jízdní řád. Obávám se, ale kdybych prodával jízdenky, že by to bylo dost horší. Nächste Haltestelle, Nesselwang am Gleis. Schválně mi dejte vědět do komentářů, jak třeba vám se tyhle ty německý mapy, já bych řekl německý mapy novýho typu, protože tady už fakt nemáte ty staré silnice, staré chodníky ani staré budovy, třeba z Grundorfu, z Berlína, ale fakt jako ponovu udělaný. Tyhle ty mapy, jako je třeba tadle, pak mě napadá třeba Lemental, nebo ještě třeba Haren. Tyhle ty mapy, jak se vám líbí, jestli je docela rádi jezdíte, já poslední dobou se je snažím jako si projet a vzít na ně nějaký zajímavý autobusy, ale co mě docela dost jako limituje většinou, tak je, že tyhle ty mapy potřebují docela dost edonových rozšíření, jako je Bad Higglesdorf, nějaký další určitě by se našli, já teďka si všechny nepamatuju, ale opravdu nemám úplně jako finance ani moc jako proč bych si to pořizoval, prostě si pořídit Edon kvůli nějaký mapě. Nächste Haltestelle, Nesselwang, Grandeswerderstraße. Tak zatím jezdím ty, co těch DLCček moc nepotřebuji, jako je právě tady Steinkirchen, který je myslím snad úplně bez DLCčka. Tady máme takový velký přejezd, to ještě na zhlaví stanice, wow, pěkně. To jsme se moc neposunuli od stanice, jsme furt ještě kousek za ní. Haló, tak. Haló. Aspoň to zavírání je takový rychlý, že to taky nezdržuje. No a konečně zase trošku vypadneme tady z civilizace a konečně si pořádně zařídíme. Teďka nás, pokud si dobře pamatuju, po cestě čekají dva kruhové objezdy, což je taky docela neobvyklý. Někde mimo město narazit na kruhový objezd. Ale ještě myslím, že předtím nás bude čekat škola nebo gymnázium nejspíš. Jo, to je hned ta příští zastávka. Ein Jott, der fährt, der, das ist ja unglaublich. Der hat da seinen Führerschein gewonnen, oder was? Tak, a jestli se pamatuju dobře, kdyby jsme tady neodbočovali a jeli rovně a pořád rovně, tak bychom nakonec, jsem ani nekoukal dobře, tak bychom nakonec dojeli až právě k tomu zmíněnému vodopádu, nebo něco takového, co tam je. A tam myslím končí linka číslo 14. Tak, tady nám to vyšlo nádherně. Tak, vypadá to, že děcka do školy jezdí autobusem, je tady zaparkovaný jen jedno auto. Tak to vypadá asi na ředitelovo. Máme co? 3 hodiny odpoledne, no tak to už je po výuce, to už tady asi nikdo nebude. Možná tak jako školník možná. Jež doma, to je pěkný. Já si zkusím na nějaký z dalších zastávek otevřít okno, ať trošku slyšíme ty zvuky motoru i zvenku. Tady mají i takhle altán, pěkně. Nächste Haltestelle, Braunshof.
Tak, já bych mohl natankovat, že? Furt mi to tady svítí na tom volantu. Hej. Ale paliva mám 48%, tak nevím, co tam svítí. Nebo už to svítí to furt ještě. Koukám jako, co by tady bylo, ale to je fakt doslova zastávka uprostřed ničeho. Tak, říkal jsem, že si otevřem to okno. To je tohle, že? Nebo to je clona. Ah! Super. To je jiná. Nächste Haltestelle, Adendorf, Abzweig. Tak, nevzít to tady o tu kamenou zeď. Ale musím říct, že se s tím jezdí fakt jako suprově. Update jako trošku pomoh, jo. Jezdí to trošku lépe. Ha, tady. Jojda, tady to někdo vzal do značky, tyjo. Tak, opět kostky. Tak, někdo chce vystupovat? Halo. Tak, koukám, že tady máme opět trať, ale to bude nějaká jiná. To nebude ta dvoukolejka, co jsme viděli na začátku. No a už nám zbývají jenom poslední tři zastávky a máme konec. No, tak toto pěkně uběhlo. Kurva, nevím vůbec, co to je, ale je tady na to značka. Tak, další kolega. Jsi s tím trošku v té silnici, no. Jo, blikají i celý ty podél boku při tom blinku. Tak to je super, to má už stejný jak Solaricity, jo. Nächste Haltestelle, Vierden, Bahnhof, Übergang zur historischen Lehntalbahn. Tak, tady je takový krabec složitější, tady si uděláme takovou zajišťku, kterou bych docela jako i poželil, že k nádraží bych úplně nemusel. Ale tady jsou dobrý ty schody, jo. S takovýma detailama si tady vyhráli, pěkně, pěkně. Ne, baví mě, když musím jet furt tou třicítkou tady.
Tak, kde je ten vlak? Tady. To je fucking zastávka. Ale aspoň se tady dá zaparkovat, ne jak u českých nádraží, kde není ani parkovací stání. Tak, zavřem si okno. Jo, tady to chytnout tak nějak, aby se dalo vytočit, protože to se mi většinou nepovede. Dobrý, nevezmeme lampu. Nevzali jsme dneska lampu, dobrý. Tak, ještě předposlední zastávka a bude konečná. Nebo příště už je konečná vlastně, ne? Jo, příště už je konečná. Nächste Haltestelle, Vierden, Kirchplatz. Diese Fahrt endet hier. Bitte alle aussteigen. Co se mu tam nelíbí, že mi tam háže error? Jestli mu došel vlastní řád? Co, vejdem se? My jsme docela vysocí. Ale vejdem se, dobrý. Teda ten blinker občas přijde, že vypíná moc brzo. Tak co, chytneme tady zelenou? Ne, nevyjde nám to. Tak. Já odsud nevidím ani na jeden semafor, skvělý. Trošku přečahuju, tak já zkusím. No, očividně jim to nevadí. Tak já ještě můžu kusat podpojet dopředu. Tak. Proč ten blinker vypíná? Prostě blikej. Tak, tady máme rychlostní silnici, 70. Takže se po ní chvilku svezem a pak budeme odbočovat ke kostelu, jestli se nepletu, myslím, že tam je. Tak na náměstí tam budeme mít konečnou, přeci jenom je to Kirchplatz, že jo, tak. Aha, tak to jsem se možná, to jsem možná neodhadl dobře, tak to nebyla rychlostní silnice. Takže nevím, jestli tam bylo úplně jako potřeba dávat tu 70, která byla tak jako na 100 metrů. Mají tady docela dobře barevný popelnici, koukám. Tak, měli bychom být na konečný. Super, tak, vyskočil nám jízdní řád. Takhle hezky jsem ještě sem jako nikdy nedojel, tyjo. 44 sekund rozdíl. Super. Tak, můžeme si schválně vytisknout jen tak zábavu. Tisk. Tak to není moc efektní tady tohle z toho prodávání jízdenek. Dobrá, tak, nikdo už nám tady nezbyl. Máme prázdno. Dobře. Tak, to parkujem. Vyřadíme. Tak. A tady máme linku 13. OK. Takže tu už si teda dneska nezajedem, to si necháme když tak někdy. Na příště mám ještě jeden nachystaný autobus, který bych semka na Steinkirchen vzal. Tak si můžete těšit. Tak, vypnul jsem vám motor. Ježdáme, ta babička jak tady jde. To vám ještě tady jednou, počkej, ona pokračuje dál. Jak jde úplně v tom předkladu. Dobrý, tak takovej malej žertík nakonec, to mě pobavilo.
Já doufám, že se vám video líbilo, určitě nezapomeňte napsat do komentářů, případně hodit like. Pokud neodebíráte, přihlašte odběr, ať vám další videjka z OMSI 2 tady na kanále neutečou, nebo případně nějaký náhodný stream. V dalším videjku, co nás čeká, to nevím, jestli to bude opět zase man v nějaký, už by to asi chtělo trošku výměnu, tak to bude ta městská verze. A pak bych zkusil zase jako vymyslet něco, co by se mohlo točit kolem českých mapek nebo autobusů. Já doufám, že se vám videjko líbilo, děkuji, že jste vydrželi až se mnou semka do konce a uvidíme se zase někdy příště. A do té doby zatím, mějte se.